Čau, tady pan Plešatý. Já vás zdravím u dnešního Plešatého podcastu a dneska tady mám opravdu vzácného hosta. Horolezce, cestovatele, spisovatele a týnově i tanečníka s cepíny v ruce, jsem koukal cestou k vám. Radka Jaroše, moc krát děkuju, že jste přijal pozvání a že jste mě navíc ještě pozval k sobě domů, kde teďka natáčíme. Díky moc krát. Není záča. Taky zdraví pan Plešatý. No jo, dneska jsme dva Plešatí. A zapomněl jsem zmínit vlastně, že jste jako 15. člověk na světě dal korunu světa bez... Korunu Himaláje. Korunu Himaláje. Jasně, korunu Himaláje znamená všechny 8000 v Himalájích bez přístrojů dýchacích, bez kyslíku. A dal jste i tu korunu světa. Taky, předpokládám, bez přístrojů. Což znamená nejvyšší vrcholy všech světadílů. Já tady k tomu už mám otázku. Vy o tom rád mluvíte, nebo poměrně často mluvíte, nebo možná nerád, ale protože se vás na to ptají, oni jsou dvě ty koruny světa, dá se říct. Vy jste zdolal tu Básovu? Projekt koruny světa vlastně založil Američan Richard Bass, horolezec, a on tam měl, jestli se nepletu, Mont Blanc a Kosciuszko, což je nejvyšší vrchol Austrálie. A Messner, který to dělal jako druhý a dokončil, tak tam dal Elbrus a Papuu Novou Gvineu. Jo. A já jsem samozřejmě si řekl, že vylezu podle obou, abych měl klid. No ale v okamžiku, kdy jsem dokončil korunu výstupem na Kilimandžáro v Africe, podle toho Base, a měl jsem jak Elbrus, tak Mont Blanc, co by nejvyšší vrcholy Evropy, a měl jsem nejvyšší vrchol australského kontinentu Kosciuszko, tak jsem se chystal na Papuu Novou Gvineu, aby to bylo i podle toho seznamu Messnera, ale začal covid a začalo to šílenství s cestováním a všechny ty pakárny s tím spojený, takže tím pádem se to zatím neuskutečnilo, nicméně můžu tvrdit, že prostě tu korunu mám vylezenou. A plánujete teda ještě i podle toho druhého seznamu to dokončit časem? Plánuju, ale už to vůbec není priorita. Jestli to přijde, tak to přijde, když to nepřijde, tak prostě to nebude. Jasně, jasně. Já bych se vrátil do těch Himalájí, jestli můžu, protože já od vás nejčastěji slýchám jednu věc. Ti, kdo tam vylezou s tím přístrojem, vynese jim tam šerpa, všechno vybavení, připraví jim vodu každý den nebo každý před tím výstupem, tak není to úplně stejný způsob, jako se tam dostat bez těch přístrojů, bez těch šerpů, tím takzvaně alpským stylem. A já jsem teďka přečetl knížku od Jima Davidsona, jmenuje se Můj Everest. A on tam popisuje, on teda využil tu agenturu, to znamená, mu tam připravovali každý den tu vodu, pokaždé, když přišel do toho výškového tábora, měl tam připravený vlastně spaní, když přišli těsně pod těch 8000 metrů nad mořem, tak tam měli připravený bomby a tak dál. A stejně mi to z té knížky přišlo jako neskutečná nadlidská dřina. A neznám nikoho, a ve svém okolí mám samozřejmě spoustu sportovců, ale neznám stejně nikoho, kdo by to dal i tímhletím způsobem. Není to přece jenom dřina dostat se tam i s pomocí těch šerpů a tak dál? A tak samozřejmě, že to určitý sportovní výkon je, jo, to já a nějaký dobrodružství, to já nespochybnuju ani náhodou, nicméně je to úplně co jiného, než když tam člověk je sám, bez kyslíkových přístrojů, ty stany si nosí sám, fixuje si prostě spoustu věcí sám. Ono jenom postavení třeba stanu v té vejšce v okolo 7, natož potom v 8000 metrech, trvá třeba 3 až 7 hodin. Hodin. A máte pak čas na spánek? Udělat plošinu pro stan a postavit stan trvá 7 hodin. A jestliže tam někdo přijde a nese si v baťohu místo 25 kil prostě vybavení Coca-Colu a svačinu a přijde a lehne si do připraveného stanu, tak to je prostě úplně něco jiného. A ten kyslík je vlastně de facto, když to zjednoduším, doping, jo, z mýho pohledu. Takže já vždycky říkám, že snad ten příměr, který ty lidi pochopí, i když to taky vlastně nepochopí, tak kdyby jel někdo, že jo, jak jsou ty tři věhlasní závody Tour de France, Vuelta,
a Giro d'Italia. Jsou to neuvěřitelné výkony, co ty borci tam předvádí. A v okamžiku, kdy se tam objeví doping, a kdyby tam, nedej bože, někdo jel na elektrokole, tak ho prostě vyobcujou a má ostudu. Zatímco tady tyhle ty lidi jsou považovaný za hrdiny. A to je ta věc. Jinak já říkám, ať každý si dělá, co chce, jak chce. A jo, prostě ty hory jsou pro všechny, ty nejsou pro Mesnina, nejsou pro Jaroše, nejsou pro Holečka. Prostě každý, je to široký hřiště, obrovská tělocvična, kde každý může dělat ty svoje sporty. Tam spíš jde o to, že bohužel novináři a lidi od sebe nerozlišují tyhle ty výkony a ty lidi, teď už se na to řeknu, nějak upozorňuje nebo tlačí čím dál víc, ale dřív ty lidi prostě takhle vylezli a řekli jenom, já jsem byla na Everestu nebo byl, a udělají tečku a už nedodávají, ale stavili mi tábory šerpové, všechny lanámi natáhli ze základního tábora na vrchu šerpové, všechno jsem lezl s kyslíkem, jo? To je ten obrovský rozdíl. Jinak ať se každý dělá, co chce. Já se chci zeptat na ten alpský styl. Já jsem někde četl nějakou definici, možná je i mylná, že je to vlastně bez pomoci těch šerpů nebo nosičů, ať jsme přesní, protože šerpové jsou jenom v Nepálu, jestli se nepletu, bez kyslíku. A ještě jsem tam četl takovou zajímavou věc, že je to vlastně bez těch návratů, že by to vlastně člověk měl jít přímo. A to se chci zeptat, protože nejenom vy, ale spousta horolezců, a není jich moc, to dali bez toho přístroje, říkají, že šli tím alpským stylem, ale přesto vždycky narazím na to, vrátili jsme se do druhého a klimatizace první a tak dále. To potom nelezli alpským stylem. To potom se ještě rozlišuje expediční styl a alpský styl. Ten expediční je, dejme tomu, těžkej a lehkej, jo, ať to je ještě složitější. Ten těžkej spočívá prostě, že tam jsou obrovské expedice, ti obrovské množství šerpů a staví jim tyhle vejškový tábory, roznáší jim to a tak dál, a tak dál. Pak je lehkej expediční styl, kdy třeba takhle jsme víceméně lezli velkou většinu těch 8000ovek my, že jsme nepoužívali vejškový nosiče, nepoužívali jsme kyslíkový přístroje a budovali jsme si ty tábory sami a člověk vybuduje vždycky vyšší vejškový tábor, sejde dolů pro další zásoby, vyleze vejš, postaví, přespí v tom prvním vejškovým táboru, vyleze o další kilometr vejš, donese tam další zásoby, přespí tam, zároveň se to tělo aklimatizuje, zase jde dolů a takhle pendluje nahoru a dolů. To je lehký expediční styl, že jsme to lezli bez šerpů, bez kyslíků, ve dvou, ve třech lidech. Jo? A to teda není alpský styl. To není alpský styl. Není. Alpský styl spočívá v tom, že člověk přijde pod tu stěnu a musí se aklimatizovat někde jinde, protože by v základním táboře? Ne, na jiných horách okolo. Jo, takhle. Protože ten základní tábor, i když je to obrovská výška, je to průměrně 5000 metrů, tak ten základní tábor je nedostatečný pro to, kdyby se rovnou ze základního tábora vydal k vrcholu, rozumím. Tak umře. Chápu. Protože ten postup nahoru bez aklimatizace by byl tak rychlej, že by dostal takzvanou akutní výškovou nemoc, edem plic nebo edem mozku a vlastně zemřel by na tuhle tu nemoc. On se musí aklimatizovat někde na jiných horách, vylezu na vedlejší horu, která má 6000, pak vylezu na další vedlejší horu, která má 7000 a jsem už zvyklý na tu vejšku, to tělo už to nezabije vlastně, jo. Jasně. Vydrží to a jde do té stěny, takhle jsme lezli třeba stěnu Šišapangmi, postavili jsme první vejškovej v 6200 metrech, pak jsme postavili... A tam jste hned přespali? Tam jsme přespali, pak jsme lezli dál, postavili jsme asi v 7400 druhej vejškovej, tam jsme přespali a pak jsme šli na vrchol a zpátky dolů, takhle, jo. A to je teda ten alpský... To je ten alpský styl, že se člověk neaklimatizuje v té cestě, nevrací se, jde jenom nahoru. A dá se takhle zdolat Everest tím alpským stylem? Je to vůbec reálný? Protože já třeba, když jsem četl, když se tehdy Pavel Bém, tehdy jako primátor, vydal na Everest, tak avizoval dopředu, že se tam hodlá vydat alpským stylem,
Což mě překvapilo, u něj jsem nevěděl ani, že ty ambice měl, to bylo poměrně... To jsem nikdy neslyšel, nečetl a určitě to není pravda. Nedal to, on to nakonec nedal tím vlastním stylem vůbec. Nakonec použili i kyslík. Já vím. Ale a vyzval to dopředu a mě to překvapilo, pak jsem teprve začal zjišťovat, co ten alpský styl je. Takže dá se zdolat. Dá se. Ale musí se, jak jsem říkal, člověk aklimatizovat třeba ve stěně Lhotce nebo prostě někde jinde zase. Jako, mm-hmm. A o to vejš, protože Everest je třída sama o sobě. Já vždycky říkám, že rozděluji 8000 na Everest, který má 9000. Pak je 5 8000, který mají 8500 metrů. A už šestá nejvyšší má jenom 8201 metr. Jenom. Ono, já jsem, ty než jsem jel k vám, tak jsem koukal, že zhruba přes 6000 lidí, jsou to data k letošnímu lednu, stanulo na vrcholu Everestu, z toho za posledních těch 70 let od Dob Hilaryho. Z toho bude hrstka jenom, kteří se tam dostali stejně jako i bez kyslíku, ale tím alpským stylem to bude ještě minoritnější skupina. To určitě bude úplně, no. To bude pár lidí. Asi, že? To už je výkon na hranici opravdu jako lidských možností a klobouk dolů, jako pro každej, kdo to takhle zkusil a udělal. Můžu vás poprosit, můžete popsat ty tábory, já bych se potom vrátil k tomu základnímu, k tomu se vrátíme později, ale od toho prvního, druhého, třetího, jsou vlastně tři, tuším pod Everestem, jestli se nepletu. To je různý. Na Annapurně jsme měli 5 vejškových táborů, na Everestu jsme měli, ze severu jsme lezli a měli jsme základní tábor v 5000, pak takzvaný předsunutý základní tábor, který v případě Everestu nahrazuje de facto ten základní, jo, ale je o 1,5 kilometru vejš. Ležel ve výšce 6400 metrů. Ale to není z Nepálu, to je severní strana. To je z druhá strana. Ano, z Tibetu. Mm-hmm. A pak jsme měli první veškovej v 7, druhej 7,7 a třetí 8300 metrů. A šli jste i z té druhé strany, jste nepálské? Vy jste tam byl víckrát? Já jsem na Everest lezl jenom ze severu. Aha. Dvakrát a pokaždý ze severu, pokaždý jinou cestou. Jednou jsme lezli poprvé v 94. jsme lezli přímo středem té stěny, takzvaný Nortnův kuloár. Mhm. No, takovou cestu, tam jsme se dostali do výšky 7300 metrů. A za 4 roky jsem vystoupil na vrchol Everestu právě tou severní cestou, o který jsem teď mluvil, přes severní sedlo, severovýchodním žebrem a vlastně východním hřebenem. A častější je teda ta cesta přes Luklu, Namča Bazar, to je z té druhé strany. Tam jste někdy byl v těch končinách? Tam jsem byl, když jsem lezl na Lhotce, což je vlastně přímej soused Everestu. A ne, tahle fotka je jiná. Myslím, že zabírá jedna z kamer, možná jo, když tak já potom ne, já jsem koukal, ale tam tohle je pohled ze Shisha Pangmi. To je vaše fotka složená ze 7 fotek, jestli se nepletu. Jo. Na Everestu z jihu jsem šel vlastně stejnou totožnou cestou do vejšky asi 7600 metrů a pak jsem zahýbal na Lhotce. Takhle, tam je protože Everest a Lhotce leží vlastně vedle sebe, těsně. Jo. A je tam společný základní tábor, takže z jihu, když se jde na Everest, tak se jde zároveň z jihu i na Lhotce. To je čtvrtá nejvyšší hora světa. A první základní tábor, první vejškovej, druhej vejškovej a třetí vejškovej jsou shodný. Aha. A potom čtvrtý jsem stavěl už ve stěně Lhotce a ty lidi, co jdou na Everest, tak jdou do takzvaného jižního sedla. Everest. Tak teď už mi sedlo několik knih, kterých jsem nedávno četl. Proč? To, dobře. To znamená přes ten ledopád, jak si kam? Kumbu. Kumbu, pardon. Tak ten se jde společně i na Lhotce. Jo. A jenom, aby si, protože já jsem nikde nedohledal a fakt jsem si myslím, že z toho přečetl hodně, ale aby si člověk dokázal představit, přijdu do prvního tábora, co tam je, kolik tam je lidí, jak je to tam velký, jak je složitý, jak dlouho se tam tráví. Protože ono to zní, já si jako už dokážu představit, jak to funguje v tom základním táboře, ale k tomu se ještě vrátíme. Ale ty výškový tábory skoro nikde nejsou moc popsaný. Aby si člověk fakt dokázal udělat jako představu,
jestli tam je třeba nějaká vydlabaná latrína, nebo... On je zase obrovský rozdíl mezi všema ostatníma osmitisícovkama a Everestem. Mm-hmm. Protože Everest vlastně de facto z obou stran, jak jsem lezl já, jak jsem říkal, že jsme měli ten Advanced Base Camp, předsunutý základní tábor ve výšce 6400 metrů, tak z jihu je to tak, že tam je obrovský základní tábor, kde je až 2000 lidí v současné, jo, teď bejvá v dubnu, duben, květen. Nikdy jindy. To jenom jsou, duben, to jsou květen. Days. To jsou prostě, to je mezi monzunovým počasím. Aha. Podmínky, kdy se leze na Everest. A je pak ještě sezona na podzim? Nebo? Pak je sezona na podzim ještě, ale ta není... Ta je výborná na treky, ale není dobrá na lezení na osmitisícový hory. Na nižší, jo, ještě, ale osmitisícovky ne, protože on se v tom okamžiku za prvý se zkracuje den a za ty dva měsíce je to znatelný. Je to znát, za druhý se zvyšují mrazy, teploty, takže to je další minus. A zkracují se dny. Jako jo. Chápu. A nahoře ještě navíc hodně fouká. Je to jenom nahoře, dole ne, ale prostě ty osmitisícovky jsou hodně vysoký, takže ono to vypadá opticky tak hezky, jak dneska ten den venku, ale od výšky 7000 metrů nahoru už jsou takový vichřice, že to vlastně znemožňuje. Takže výstupy na podzim jsou, ale jsou strašně vzácný a ojedinělý. A zpátky k těm táborům. Takže ten první tábor, ten předsunutý, jak jste říkal, jak si to mám představit? Jak je to velký? Jako volejbalový hřiště, fotbalový hřiště? Já vždycky dávám takový příměr, když vysvětluju znečištění na Everestu, který je tam z mýho pohledu úplně marginální, téměř žádný. Protože vždycky říkám, hele, Everest má základnu jako celý Krkonoše. Jo? Jenom Everest. A teď si vemte, že na vrchol Everest Krkonoš, na vrchol Sněžky vystoupí 5 až 10 tisíc lidí, teď nevím, jestli za den nebo za víkend. Za víkend. Jsem slyšel. A na Everest tisícovka ročně A okolo Everestu se dělá strašnej humbuk, že tam vyleze 500 až 1000 lidí ročně, což je obrovský číslo. No, na to jako... Ale když si člověk uvědomí, že to je základna jako Everest, teda jako Krkonoš, tak je to úplně něco neskutečného. Takže základní tábor je velký, já říkám, jako několik fotbalových... Základní nebo ten první výškový? Základní. Jak několik fotbalových hřišť, jo? Protože ty 2000 lidí tam mají latríny, mají tam společenský stany. Teď už je to hrozný, teď tam jsou pekárny normálně. Fakt jsou tam pekárny. Kavárny, no. A ty pekárny jsou veřejný, nebo... Protože já třeba čtu, že když tam někdo jede v rámci nějaké té expedice a teď oni mají třeba ta firma nebo ty větší poskytovatele, nebo jak to říct. Já se přiznám, že jsem to vlastně víceméně nezažil. Myslím, že tam byla i veřejná. Veřejná. Já jsem tam byl na poslední 2018, když jsme dělali nějaký dotáčky okolo filmu o mě, ale jinak to tam mají prostě strašně luxusně teď vybavený prostě pro ty klienty, který platí až přes milion za výstup na Everest, jo. Takže základní tábor, jasně, několik fotbalových hřišť. První vejškovej je takovej, řeknu, ne moc dobře vybavený, protože to je takovej mezistupeň mezi prvním a druhým, kde druhý tábor na Everestu je z druhé strany vlastně ten předsunutý základní. A je to vlastně to, víceméně to téměř totožný, že ve výšce 6400 metrů na obou stranách jsou zase stany expedic, kde mají kuchaře, mají tam kuchyň, mají tam společenský stan, jako jídelní, jo, kam chodí. V tom prvním výškovým už. Druhým. První je, jsem říkal, takový mezistupeň mezi základním táborem a tímhletím. Ve druhém mají ještě pořád společenský jako nějaký stany? No, mají tam záchody, mají tam koupelny. Aha. Koupelna samozřejmě zase, pozor, je to taková raketa, stán, jo, takhle široký, kam dostane člověk kýbl ohřátý vody. Ale je to samozřejmě určitý luxus, no. A to si teda musím představit tak, že kdo to
provozuje, nebo kdo tam vlastně pro ty klienty tohle připravuje, tak jim pendlují nosiči. Tam vynáší právě, to už je nad ledopádem Kumbu. Mm-hmm. A tam ty nosiči nosí prostě nahoru stoly, židle. Takže ty se nezastaví v té sezóny. Tam je to takový mraveneček v lese. No. Takže aby ten člověk, který zaplatí, ten, vy nerad říkáte horolezec, ale ten... No není to horolezec. Dobře, ten cestovatel, dobře. Takže tenhle cestovatel zaplatí, aby tam měl tohleto pohodlí v téhleté výšce šílené, což mi přijde neuvěřitelný, že v výšce 6400 je společenská místnost, tak tam prostě tyhle ty nepálci, pravděpodobně nejčastěji, že asi nepálci, nebo z druhé strany... Šerpové jsou to převážně. Tak to tam prostě tahají tam jídlo, tahají tam palivo asi, protože jinak asi udělat vodu, že ono. Což vy, jsem pochopil, že vy si vodu připravujete sám. No tak já se tam samozřejmě nekoupu žádný případ. Já jsem se napití, že i to je docela jako kumšt. No jasně, tam, no. Všechna ta voda, kterou si tam člověk dělá, tak se rozpouští ze sněhu a nebo z ledu. A to trvá. Já jsem to samozřejmě... Připravit takovou snídaní ráno pro jednoho až tři lidi trvá minimálně jedna až ty tři hodiny. Takže dá se říct na člověka hodina minimálně. Je jenom příprava vody, abych si ráno uvařil třeba polívku nebo čaj a kafe a do termosky rozpustil vodu na ten denní výstup. Mm-hmm. Tak spíš dvě hodiny vařím i pro sebe jenom. Teď potřebuji pochopit jednu věc. 5 až 7 hodin stavíte stan nebo připravujete, abyste vůbec se mohli vyspat. Hodinu až dvě děláte snídaní nebo připravujete se vůbec na to, abyste mohli, abyste měli vodu. Nějakou dobu musíte spát. Kdy lezete? No tak ono se hlavně tam spíš nespí. Jako jo, nespí se moc. Protože vyráží se poměrně brzo. Zase je to trošku takový složitější, jak v jakým pohoří, jestli je to Karakoram nebo Himalaj a to. Ale vstává se prostě s prvním sluncem někdy i dřív, což je hodně nepříjemný, protože když člověk stává třeba o 6 a musí vařit pro, dejme tomu, třeba ty svý dva parťáky, které tam ještě s ním jsou, a slunce tam přijde až v 9 hodin, tak je to ve stínu a v obrovském mrazu, jako jo, a je to hodně nepříjemná činnost, no. Ale v 9 je navařeno, jo, a vyráží se nahoru a do toho dalšího vejškového tábora se podle situace prostě dostane člověk za 6, 7, 8, 9 hodin. To je různý. A to jsme teda ve 3. výškovém táboře teď už, po těch 7 hodinách. A tam už je to, co jsem jako takhle četl, hodně drsný. Tam už se člověk ani jako nemá moc... Tam je to plošinka, kterou si vykopu takhle široká vlastně, jak ten gauč. Na ní si postavím stan, tady je takhle stěna dolů, řekněme, a na tom musí stačit, no. A stačí. Dobře. A to je nějak jako daný, kde je ten 3. výškový tábor, nebo vy řeknete, hele, tady už jsme dost vysoko na to, abych mohl... Většinou je to daný tou, řeknu, těma prostorama té hory, jako jo, že... Že není za tolik míst. Že není tolik míst. Na K2 je to úplně jasně daný. Mm-hmm. Jo? V případě K2 je to úplně jasně daný. Tam se staví tábor v 6000, 6-8, potom 7-4 a potom v 8. Mezitím postavit nějaký tábory je strašlivě, strašlivě náročný. Mm-hmm. Jako jsou hory, kde to trošku jde líp, jo? No ale je to víceméně daný prostě těma, já nevím, jak teď jsem chtěl říct geologii, to je blbost, no profilem, terénem té hory je profilem, no. V tom 3. výškovém táboře, pokud jsou ty expedice, ty těch nehorolezců, těch cestovatelů, tam už ani oni nebudou mít moc pohodlí, že? No tak jsou tam připravený stany, že jo, některý spí šerpové, jejich vejškový nosiči, některý spí oni, no a teď nevím, jestli spávají po jednom, po dvou, jo, to záleží zase asi, jaký mají komfort, kolik si zaplatili. Jo. No a... Tam už kuchař asi nebude. Tam už většinou kuchař není, i když jsem to... No, není tam žádná společenská místnost, nebo to... Tam už jenom prostě přespat, ale zase mají tu výhodu oproti vám, že přijdou už do hotového, ráno mají připravenou vodu od těch... Jasně, od těch, no. A
Super, super. Chci se zeptat, používáte nějaký telekomunikační přístroj, nějaký satelitní telefon nebo něco? No, tak to tam? Já jsem sebou nosil vlastně víc do těch, prvně jsme měli mobilní telefony, satelitní telefony, satelitní, který byly velký jako diplomatický kufřík. Aha. A měli jsme je jenom v základním táboře. Mm-hmm. Na prvních expedicích jsme to tak měli. No. Diplomatický kufřík otevřel se, to byl ten kryt, byl vlastně satelitní anténa, namířilo se to na satelit, který někde jsme věděli, že visí, a vyčukalo se číslo a dalo se volat ze základního tábora. Pak jsem začal nosit menší modely, že byl tak do ruky, taková briketa, no, jak ty telefony v 90-kách. Jasně. A ty jsem nosil občas do vejškových táborů, hlavně kvůli předpovědi počasí. No a dneska jsou ty telefony samozřejmě mnohem menší a na některých místech už se dokonce dají chytit i snad signál mobilního telefonu. Jo, takže člověk může napsat tu SMS-ku ze zhora. Jo, dneska, no ze zhora, to ne, asi, ne. Takhle, já jsem až na vrchol jsem satelitní telefon vytáhl snad jednou a nejsem si jistý, jestli jsem z něj volal, jo, protože mimo jiný z toho důvodu, že jak jsem říkal, že když je člověk na vrcholu, tak je teprve v polovině cesty. Takže já jsem nechtěl většinou dělat nějaký rozruch nahoře už. Mm-hmm. Čím méně času tam strávit, asi tím líp. To taky, no, a focení, že jo, a takovýhle jiný věci, jiný povinné. A když jsme u toho, co nosíte, já tady vám poznamenu, a to mě překvapilo, moka konvičku. Já jsem četl v jedné z vašich knih, že to máte inspiraci nějakým italským horolezcem, ne horolezcem, kavárníkem, který má kávu stejně jako vylezení, jsem to pochopil správně. Jo, to je takový blázen do kafe, jak já jsem do hor, tak on je do kafe. Roberto Trevisan teď má dokonce kavárnu někde tam k vaším směrem v nějaký vesnice, bohužel mě mrzí, že to neřeknu, kde u Slanýho. Fakt? Tak já poprosím kolegu, aby to napsal pod nás, no, a pak to dohledáme. To zjistíme. A je to úžasný člověk a my jsme se seznámili v roce 99 na nějaký akci a on přišel s tím, že mě dal vakuovaný hrníček se zlatým okrajem a zlatý počálek, stříbrný počálek se zlatým okrajem a tuhle moka kávovar. No a já jsem prvně říkal, já budu vypadat jako magor mezi těma horolezcama, ale fakt mám nádherný fotky, jak sedím v kamenném trůnu poprvé pod Huascaránem, nebo Huascarán je za mnou. Já sedím v kamenném trůnu, mám takový obrovský žlutý rukavice a takový malej hrníček a srkám tam kávu, jako úžasnou, kterou on sám praží. No a pak jsem tenhle jeho moka kávovar dokonce vytáhl na K2 do prvního vejškovýho tábora. Víš už ne. Kde jsem seděl takhle vždycky jak na zbytu koně, aha. A takhle před sebou jsem si vařil to a takhle jsem srkal potom to kafe ve výšce 6000 metrů a na K2 pode mnou hluboko ledovec a bylo to nádherný. No. Takže jim. No tak tam zase neměl kdo koukat, tam jsme byli v podstatě sami. Jo. Ale naučil mě vlastně pít pořádný, řeknu kafe, protože do té doby jsem pil, jenom jsem si pod pojmem kafe představoval instantní kávu a to samozřejmě káva není. Mm-hmm. A když jsme u těch šerpů, nebo my už jsme o nich mluvili, oni se někde jsem četl, možná jste to někde říkal vy, že se nedotknou vrcholu, že je to pro ně jako natolik posvátné, že jako skončí pár centimetrů pod vrcholem. Ne. Ne? To je asi, to vychází, informace je trošku zkreslená. Aha. Tohle se týká pravděpodobně Kanchenjongy, druhý nejvyšší hory světa, kterou když Britové na ní získali v 50. letech poprvé povolení, tak to bylo na základě toho, že oni slíbili, protože pro místní národy to byla posvátná hora, nebo je furt asi, ale
A oni slíbili, že noha bílého člověka se vrcholu nedotkne. Je noha bílého člověka? Takže a Britové, kteří tam vystoupili jako první na vrchol, tak zůstali, nevím v jaký vzdálenosti od vrcholu a opravdu na něm nevylezli. A já, když jsem tam byl v roce 2002, tak jsem to držel taky, jo, protože jsem tuhle historii znal z knížek, takže ani já jsem na tuhle na ten nejvyšší bod té hory nevylezl. Zůstal jsem, já nevím, vzdálenostně 10-15 metrů od toho nejvyššího bodu. Takže šerpové můžou normálně vyjít na vrchol. A šerpové tam chodí, protože i ten přede mnou tam byla zapíchlá vlastně nějaká, nevím, jestli to byl cepín nebo tyčka nějaká nivelační. To znamená, že tam někdo byl, třeba už tam byl i někdo bílej, kdo to jako nedodržoval, že jo, ono už se to, myslím, nevyžaduje, ale já z té úcty k té historii jsem to takhle udělal. A šerpové nejsou bílí lidé. Jasně, takže jasně. Jsou to místní národ, a takže těch já vycházím z toho, že se to netýká, a oni možná z toho vychází taky, a takže na vrcholu byli. U těch šerpů, šerpové teda není každý nosič, ono se to v přeneseném významu říká i na Kilimandžáru šerpové, ale není to správně terminologicky. Šerpové jsou národ, nebo asi vy to řeknete líp než já. Šerpové je jedno asi ze 70 nebo 80 nebo kolika etnik, který žijou v Nepálu. Jsou to další známé, jsou Gurkové, že jo, jako jo. Ty se zase proslavili jako velký bojovníci a vlastně britská královna měla gardu složenou z Gurků nepálských. A Šerpové zase, protože oni pocházeli, původně žili v Tibetu, v náhorních planinách, a tam odsaď se přemigrovali potom na svahy Himalájí, tak mají samozřejmě nějaký dispozice, protože se rodí v obrovských vejškách a žijou tam, tak mají nějakou dobrou genetickou výbavu a dispozici pro to pohybovat se v těch vejškách. A takže tohleto etnikum se proslavilo jako vejškový nosiči. A v dnešní době to splývá prostě pojem šerpa s pojmem nosič, ale šerpové jsou původně tady tohleto etnikum, který mělo to výjimečné dispozice. Rozumím. Samozřejmě dole v těch táborech nebo dolů do základního tábora nosí i ty Gurkové a mnoho dalších etnik, které já ty jména neznám. Popletl bych to, ale ta elita lezecká nahoře jsou Gurkové. Šerpové. Šerpové, jasně. Váš názor na ty pákistánský nosiče jsem pochopil je jiný než na ty šerpy z té nepalské strany. Je to jiná liga, jiná kvalita. No tak je to daný tím, že pákistánští nosiči, kteří lezou vlastně na ty pákistánské osmitisícovky v pohoří Karakorám a poslední himalajskou Nanga Parbat, a pak je tam Gašenbrum 1, Gašenbrum 2, Broad Peak a K2, to jsou všechno hory v Pákistánu, tak to jsou vlastně normální, řeknu, údolní lidi jako my, kteří žijou ve výškách okolo 1500 metrů maximálně. A ty vůbec ty dispozice, jako mají šerpové, tak nemají pro to nošení, takže, nebo pro tu vejšku. Takže nosič v Pákistánu byl kolikrát, vím, přítěží pomalu pro tu horolezeckou expedici, protože vlastně krom toho, řekněme, nadřazenosti, kterou nad ním ty sáhybové nebo ty horolezci měli, tak rozhodně tam nebyla ta výhoda té obrovské síly a dispozice jako u těch nepálských. Já na to narážím, protože se stala nehoda před tu už je asi pár měsíců vlastně na K2 a mě překvapilo, že spousta lidí měla nějakou představu, že ten ten nosič pákistánský, že se dal zachránit. Ale co jsem tak pochopil i od vás, vašich vyjádření, i od ostatních horolezců třeba z jiných zemí, tak tam prakticky ta šance byla nulová. Že? Nebo pletu se, nebo dá se nějakým způsobem něco udělat, když se toto stane? Já nevím, jestli diváci zaznamenali, ale na K2, bylo to v létě, tuším? Nebo ne? V létě se leze na K2. V létě. Tak on se tam zranil, tuším, nemohl pokračovat ten nosič. On se zranil, já nevím, jak fatální to zranění bylo. Podle všeho, jako byl vlastně
bylo to zranění, jak se říká, neslučitelný se životem. A pokud to tak bylo, a nebo i kdyby měl jenom uhozovka zlomený v obě dvě nohy, jo, já opravdu nevím, takže ono to, tak dostat ho dolů není možný. Tohle se stalo ve výšce asi 8400 metrů a dostat toho člověka tam odsaď není možný. Takže samozřejmě bylo tam takový zvláštní, že bylo to na cestě k vrcholu, ty lidi ho tam obcházeli a podobně, no ale tam bylo, já nevím, s kým tam byl, jo, ono to bylo vytýkané hodně té Norce, nevím, jestli tam byl, on byl součástí její expedice nebo byl u jiné expedice, samozřejmě nějakým způsobem ho měla třeba ošetřit nebo se snažit, nebo bejt u něj ta jeho expedice, ale to je tak zapeklitý, že do tohohle se jako nějak zapojit odborně, to by musel člověk fakt vědět přesně, jak to tam na místě bylo. Zjednodušeně řeknu, v okamžiku, kdy jedou lidi po křižovatce a vidí tam bouračku, tak taky pokračují dál a nezdržují tam, samozřejmě zvědavě tam koukají a podobně a vlastně tam brzdí a způsobí málem další nehodu, ale víceméně je na těch spolujezdcích anebo na potom už policii, hasičích a zdravotnících, aby ho ošetřovali, nebo ošetřuje ho 100 lidí okolo, jo. Vlastně je ten zmatek ještě větší, jo. Ale prostě dostat, základem je to, že dostat člověka z výšky 8,5 tisíc metrů, je to ani 10 lidí. Ani 10? Ne. Nejde to. Já se chci ještě zeptat, Namche Bazar. Já strašně rád koukám do mapy, do Google mapy a teď se koukám vlastně na Namche Bazar, ta nevede žádná silnice, ale jsou tam kavárny, viděl jsem, že je tam obchod s elektrem. Já nechápu, jak to tam může fungovat, vy jste v Namche Bazar určitě byl. No já nechápu v Nepálu, jak jsme se bavili o té kávě a já mám kávu opravdu rád. A musím říct, že nejlepší cappuccino, jaký kdy jsem pil, a borcům jsem to několik let opakoval, když jsem je navštívil, tak bylo v Kátmandu v jedné prostě z prašní ulici. Aha. A opravdu tam je pekárna, kavárna a je to nejlepší kafe, jaký jsem pil. A co je neuvěřitelné, že ty italské mašiny, presovače, ty obrovský, jako jo, který stojí určitě řádově 100 tisíce, ne-li miliony. Jsou, no, přesně takhle se to pohybuje. Tyhle ty mají v Nepálu na té cestě k Everestu prostě v těch... V té Namche třeba? V Namche Bazaru jich je plno, ale fakt, i jo. Vejš, kde se normálně voře pole jakama, no. Že jde prostě, jak to známe z filmu, nebo ani ne z filmu, spíš z fotek, jak se u nás vorali pole v 20. letech a spíš ještě v roce 1890 ve Verkovo, říkám-li to dobře, ruchadlo a prostě babička v šátku tlačí to ruchadlo dřevěný k zemi a táhne to kůň tam nebo kravka, tam kravka nebo jak. A vedle je kavárna a mají tam prostě italský presovač. To je neuvěřitelné. No, a to je to, co mě fascinuje, protože já fakt potom si prohlížím ty recenze, prohlížím fotky, jsou tam hotely v Namche Bazar, že jo? Jsou tam restaurace, je tam irský bar, dokonce jsem se díval. Jak to tam jako vypadá? Zkuste to popsat divákům, prosím. Jak si představit ten Namche Bazar? Protože pro mě cokoliv, kam se nedostanu autem, jako tak to je ekvivalent už jako divočiny v vozovkách. A teď se koukám, že tam je fakt prostě elektro, že tam člověk teď v vozovkách tam koupí iPhone, jo? Asi. No to 100%. No, ale jak, tam koupí mikrovlnku. No. No, ale jak je to možný? No je to zase ty šerpové anebo ty jiný na etnika, tak jsou nosiči. Oni unesou bez problému na zádech 50 a víc kilo. Jo. A takže drtivá většina věcí se tam vynosí takhle na zádech, nebo několik, třeba několika denním pochodem. Další teď varianta je, už tam lítají v Nepálu hodně vrtulníky a do Namche Bazaru lítají vrtulníky, takže další věci se tam vytáhají takhle vrtulníkama.
No. Takže když tam člověk přijde, vlastně vyjdete z té Lukly, že jo, z toho letiště Lukle, to je po kolika dnech? To je víceméně dvoudenní pochod z Lukly, kam se doletí letiště letadlem, což je jedno z deseti, považovaný za jedno z deseti nejnebezpečnějších letišť na světě. Tak potom se jde dva dny a dojde se do Namče Bazaru, což je takový, vlastně taková podkova, takový údolí a je to vlastně legendární šerpská vlastně vesnice, která je něco jako Šamony. Jo, Šamony v Alpách, která je vlastně takovým východiskem na ty treky a především samozřejmě k Everestu. Takže ona se proslavila, jako pro mě to byla obrovská legenda. Když jsem tam šel poprvé, já jsem tam byl poprvé až v roce 2000, teď nevím, jestli dokonce až 2011, když jsem šel právě na tu Lhotce, jo. Takže vím, že jsem procházel tou buddhistickou branou a trošku jsem parafrázoval, mám to nafilmovaný, malý krok pro lidstvo, ale obrovský krok pro mě. Jo, kapu, otočil. Protože jsem vstupoval do Namče Bazaru, což je prostě pojem himalajským horolezectví. A ten dvoudenní trek nebo ta cesta od toho letiště do toho Namče Bazaru, je to náročný nebo je to spíš jako normální? Ne, je to normální procházka. Jako... A vy teda po té dvoudenní procházce nějakou krajinou, která tam tyhle možnosti asi moc nejsou, dojdete do města, kde je všechno. To musí být strašný kontrast s tím zbytkem toho těch Himalají, ne? Není. Ne? Ne, nebo pro mě, tak já už jsem asi neobjektivní, jo, protože já jsem byl v Himalájích, strávil nějakých 20 let svého života a samozřejmě to, co překvapí každýho, kdo je tam poprvý, po druhý, tak pro mě už je, řekněme, normální. A to nemyslím v tom špatným slova smyslu, ale prostě... Je to tak. Dobře, takže z Lukly dva dny do Namče Bazar a pak do základního tábora Everestu jsou to další... Třeba 3 dny. Další den se jde do Temboče, jestli se nepletu. A Temboču si mám představit, jak taky tam je hotel, restaurace, nebo tam je to To je taky takový věhlasný místo, protože Temboče je klášter ve výšce 4000 metrů nad mořem. A je to opravdu zase místo, který má svýho genia loci, nebo jak se to říká. Navíc se tady zůstává většinou 2 dny kvůli aklimatizaci. Už je to výška ty 4000 metrů. A je tam nádherný výhled na Everest, který je teda v tomhle případě schovaný za hřebenem Nubce. No ale ten klášter zase Temboče, kde hodně, když ty první expedice, které šly na Everest, nebo na Lhotce, nebo i na Makalu, tak tady jim láma dělal obřad, jo, a žehnal jim tady lámové a je to takový hodně posvátný místo, takže je to krásný místo, no. A celkově ta cesta s tou těžkou svíní, jak říkáte, nebo tam jdete ještě? Tady jdeme spíš na lehko. Na lehko. Tady do základního tábora my jsme používali taky buď to jaky, nebo muly, anebo nosiče. Jo? Takže my jsme ten do základního tábora si nesli baťoch se spacákem, s karimatkou, kdyby náhodou, s oblečením, s nejnutnějším jídlem, s filmařskou, s kriminalskýma věcma a to, takže ten baťoch měl 10-15 kilo maximálně. Ale to nejtěžší teda nesou jakové do toho. Jo, do toho, jo, do toho. Jo. Je pravda, že jak mám vždycky nepravdu, ale přednost. Když jdete a potkáte se třeba na nějakém mostě, jakší kolona? No tak jak si tu přednost rozhodně vynutí, protože je to monstrum velký jako naše menší kráva a s takhle širokýma rohama. A na zádech nese 2 obrovský sudy většinou a nahoře možná jeden malej, takže on je i takhle široký. A jestliže je ta cestička, která tam je široká 1,5 metra, tak
No. Ten, jakém si ten, tu přednost získá. A je důležitý, a je, kdyby teda někdo jel do Nepálu, tak aby v okamžiku, kdy potkává kolonu jaku, aby se postavil na tu stranu ke skále, a ne na tu stranu, aby ho nemohl strčit? To, protože on ten, jak o něj zavadí a jo, může ho srazit. Jako, a potkává se to často třeba těch kolony, nebo říkám, že kolona, to je asi... No, kolona? Může to být kolona, někdy jsou to dva jaci, ale může být třeba i 20 jaků. Jako, mm-hmm. No. A to je asi taky možná to zásobování, jako, jo, možná jo, i levnější, nebo jo, ještě levnější. Ještě jo, na to jsme zapomněli, na to jsme zapomněli. Samozřejmě i z té Lukly sem to nosí, anebo prostě z těch nížin. No, mm-hmm. Z nížin ne, protože ten jak zase nežije. On těch, potřebuje, on aby, potřebuje chlad a určitý klima, jako, takže ty jaci žijou spíš jako od té Lukly, bejš, nebo ještě na, od toho Namče Bazaru, bejš. A když to teda přečteme, znamená, vy jdete z té Lukly do Namče Bazar, tam asi přespíte, jsou dva dny, pak jdete dál. Jak dlouho to trvá celkem dostat? Zhruba týden. Týden do základního tábora. Někdo to běhá za kratší dobu a někdo za delší dobu. Během toho výstupu vlastně už vzniká takzvaná aklimatizace. Jo, a vlastně to, co my horolezci řešíme, aklimatizaci nahoře od základního tábora nahoru, tak ty trekaři vlastně řeknou, řeší od Lukly do základního tábora, protože... Ale i my se potřebujeme aklimatizovat, jo, takže... To jsem se chtěl právě zeptat, protože proč ti nejbohatší, tam naletí vrtulníkem, ale je to z toho důvodu teda té aklimatizace, že i ten bohatý člověk potřebuje se aklimatizovat. Kdyby tam přiletěl ten nejbohatším vrtulníkem, tak je z něj nejbohatší mrtvola. Z Lukly do toho základního tábora a pak by... Tak tam umře. Tak tam jo? Jo, jo. I v těch 5000 už je to... Tam výškovka? Jo, vznikne tam ta akutní výšková nemoc, jak jsem říkal. Ta se projeví buď to jako edem plic, nebo jako edem mozku, kdy přes buněční tou změnou výšky a Lukla je jak vysoko? Dojde i ke změně tlaku. Jasně. Lukla je, já nevím, do 2000. Jo, takhle, on je takhle nízko, já se žiju nad 3. Aha, tak to jo. Ale přiznám se, že to vlastně nevím. Takže tou změnou tlaku dojde, nebo změnou vejšky dojde i ke změně tlaku a lidský tělo na to začne reagovat, že přes buněční membrány se začnou vylučovat tělní tekutiny do tělních dutin a jedna dutina jsou plíce, druhá je hlava. A vlastně vás paradoxně se utopíte ve výšce 5000 metrů ve vlastních tělních tekutinách, anebo vás zabije to tlak na mozek, kdy na mozkový centra, kdy se mám tam zhromažďuje tekutina. Takže proto není možné tam přeletit vrtulníkem. A víc na Everest prostě hned. Teď koukám Tenzing Hillary Airport 2846 metrů. Takže i ty dva výškový tisíce vy udělali takovouhle paseku. I třeba člověku, nebo takhle, vy jste o tom mluvil nedávno, protože vlastně ta holčina, nebo ta horoleskyně, nebo ta cestovatelka, ať neříkáme horoleskyně, která dala za 3 měsíce těch 14 8000, tak přelítala vrtulníkem, ale ta se to mohla dovolit, protože už byla aklimatizovaná, ta už nepotřebovala. Ona se aklimatizovala jednou na tu první 8000 a pak vlastně byla aklimatizovaná pořád a vlastně vždycky přiletěli do základního tábora, vylezli s kyslíkem ještě navíc za 2, 3, 4 dny tu horu, slezli za den dolů, vrtulníkem letěli zase dolů do dobrých klimatických podmínek, gastronomických a vše, anebo letěli rovnou po další horu, jo. Tam vylezli zase tu horu, slezli dolů. Já jenom nekoukám drze do toho, jenom, jestli si nespojeneme na jméno. Aby diváci věděli, když já jsem... Pro mě je to nepodstatný, proto si vůbec nepamatuju. Vím, že je to Norka a vylezla za 3 měsíce všechny 8000. Už ji vidím. Tak jenom kdyby, aby jsme odprostřed začali o ní mluvit, tak aby každý věděl, o koho se jedná. A je to tadyhle paní, ježiši, no, tam má jméno, Gerlinda Geltenbrunner. Ne. Ne? To je Rakušanka. Gerlinda Gartenbrunner byla Rakušanka, která jako první z žen vylezla všechny 8000 bez kyslíku. Jo, takhle, pardon. Jestliže já jsem byl 15., tak ona byla 12. A to, jo, je, to je úžasná ženská. Ale to nedala za 3 měsíce. Strašně silná, strašně dobrá, pěkná. A fakt, to je horoleskyně. Jasně, ale mnohem častěji se mluví o té, která to dala za ty 3 měsíce, protože to je wow, že jo?
To je wow pro dnešní poblblej svět internetovej, kdy je wow věci, které vlastně wow nejsou. No. Jasně, a tak ono to zní dobře, že jo? Jako, je to super titulek i v novinách, i v tištěných novinách. No tak dneska se jede ty média jenom na titulky a na wow. Jo, tak ona se jmenuje Christine Harrilly, nebo Harrilly, to bude ona, tak pardon, to jsem zaměnil. Takže tahle ta Ale větší úctu si určitě chápu. Zaslouží Gerlinda Gartenbrunner. Protože to dala bez těch přístrojů a... A ona navíc lezla v malým týmu, jo, ve dvou, ve třech lidech, chápu. Bez kyslíku, to jako klobouk dolů. Je to úplně jiný výkon, než to, co dala tady tato holčina. Vy jste říkal, že mezi tím se vracela do wellness hotelu, s nadsázkou jste to říkal. No. No, možná bez nadsázky. No tak skoro bez nadsázky, že jo, protože oni lítali dolů jako a čekali v dobrých klimatických podmínkách na předpověď počasí a pak, protože byli aklimatizovaní, tak si ten vrtulník mohli dovolit, tak tam doletěli potom nahoru v době, kdy byly ty vrcholové dny, vylezli to a zase dolů, jo, takže... Jasně. Já se vrátím do Evropy zpátky. Vy jste teď byl na Matterhornu? No nebyl. Nebyl. Já teda jenom, abych upřesnil, my jsme, když jsme si poprvé volali, tak já jsem vám volal a říkám, neruším a vy říkáte, no tak lezu, jsem na stěně. Mě to úplně vyděsilo, protože jsem si představil, jak tam někde visíte a já říkám, já vás nechci mít na svědomí, abyste mi na to řekl, já jsem vyštěnej, ale kolega ještě není. A pak jste vlastně během toho telefonu toho zajistil a povídali jsme si, abyste visel a... Nebo jak to v tom? No, lezli jsme s novinářem z Rádia Impuls, s Alešem. Ježíš. Aleši, promiň, teď si nemůžu ti přijít na jméno. Alešem Růžičkou. Aha. Jsme lezli na Matterhorn. A nepodařilo se nám... Jak jsem vám bol, tak jste se ale připravovali. Já se teď přiznám, že teď nevím přesně, v jaký to bylo fázi, ale Matterhorn se nám nepodařil, protože na horách to zásadní, co potřebujete, kromě vynikající fyzičky, dobrých zkušeností, dobrých parťáků, tak je jednoznačně počasí. Mm-hmm. A my jsme to počasí neměli. My jsme plánovali výstup na Matterhorn a já jsem předtím naplánoval cvičný výstupy tady na Vysočině, pak jsme chtěli vylézt na nejvyšší horu Slovenska Gerlach, pak jsme chtěli vylézt na Grossglockner a pak Matterhorn. A počasí bylo letos při těch našich akcích, protože jsme se nemohli řídit počasím, ale řídili jsme se termíny, které jsme na to měli, protože jsme to plánovali prostě několik měsíců dopředu, tak zrovna v těch dobách, kdy jsme chtěli na tyhle kopce jít, tak když jsme dojeli do Tater, tak ten den končilo dobrý počasí po třech nedělích a začínalo uprostřed léta sněžit. Fakt? I na Gerlachu. Takže jsme nevylezli. Pak jsme za 14 dní jeli na Grossglockner a toto počasí špatný, který trvalo skoro 14 dnů, zrovna končilo a na Grossglockneru nejvyšší hoře Rakouska bylo prostě vychřice a spousta sněhu. Takže jsme tam zase nelezli. No a pak bylo zase tři neděle hezky a jeli jsme na Matterhorn a v okamžiku, kdy jsme vyráželi k Matterhornu, tak jsme věděli, že začíná další perioda špatného počasí a opravdu to bylo tak, že následujících tím dnem počínaje a následujících 10 až 14 dnů na Matterhorn opět nikdo nevylezl a samozřejmě ani my. Ale zkusili jsme to. Byli jsme předtím ještě v rámci aklimatizace na malý Matterhornu, pak jsme byli na lanovkou, teda Zubajdou jsme jeli na Jungfrau Joch, což je nejvýš položená zubačková stanice v Evropě, nebo dokonce na světě. Tam jsme byli na ledovci ve výšce okolo 4000 metrů a pak jsme šli na Matterhorn, no a v noci jsme tam nastoupili, vylezli jsme 400 výškových metrů a potřebovali jsme dát 1200. No a když jsem potom po 400 metrech, který jsme lezli zhruba 4, skoro 5 hodin, tak jsem vyhodnotil, že vrchol a zpátky prostě nepřipadá úvahu a tak jsem řekl Aleši, musíme to zabalit
Aleš se tehdy málem rozbrečel. To se nedivím. A tak uvidíme. Ale časem pochopil, prvně to nebyl schopný nějak přijmout, ale pak pochopil, když jsme 6 hodin tam odsaď sestupovali, že to bylo samozřejmě správné rozhodnutí a vrchol nepřipravoval. Vy jste šli z italské nebo ze švýcarské strany? Ze švýcarské. Že Cermat? Cermat. Já k tomu, já se omlouvám, já nemám žádný zkušenosti jakoby lezecký, já to mám všechno z knih, ale o to víc mě baví. Četl jsem teďka nedávno knížku Pád nebes, o tom, jak o prvovýstupu na Matterhorn. A tam je, já doufám, že to čtu dobře, Whymper nebo Whymper, ten Brit, poměrně mladý tehdy, on soutěžil s tím Italem Karolem, to byl zase to horký vůdce. A mě tam fascinuje jedna věc, oni se pokoušeli roky dosáhnout toho vrcholu, on se tam vlastně vracel z té Británie vždycky na tu sezónu, ten přes zimu přemýšlel, která ta výstupová cesta bude nejlepší, pořád na tu hru koukal, teď tam byly další výpravy vlastně z té Británie, bylo tam spousta mrtvých vlastně i v den toho prvního výstupu, tak mu tam tuším zahynuli tři kolegové. Myslím, že dokonce 4. Možná 4. Že tam by vylezlo 7 členů družstva a vrátili se 3. A 4 zahynuli. Tam vlastně ten otec a syn se vrátil a ten Whymper. A teď vlastně tam byl i ten soud s ním, ale proč to říkám? Lidi se pokouší roky se dostat na Matterhorn a dneska jsem koukal, že 2000 lidí ročně vystoupí na Matterhorn, což možná bude i víc. A jak je to možný, že prostě a poměrně nedávno, bavíme se o předminulém století, znamená druhá polovina 19. století, tam se lidi snaží vyškrábat, nedaří se jim to soutěží a dneska tam prostě vyběhne, abych to samozřejmě nedal, ale 2000 lidí ročně. Kde, jako je to v technice, nebo tím, že se objevily ty výstupové cesty, tak už je to snazší, nebo jak byste to vysvětlil? Tak samozřejmě, jako posunula se, všechno se posunula, posunula se, zjednodušila se ta doprava tam, jo, takže prostě lanov autem do Cermatu, lanovkou. Dá se dojít autem do Cermatu? Přehnal jsem to. Vesnici před Cermatem. A tam potom jak, tam je nějaká kvadlová doprava, nebo? Tam je z té vesnice před Cermatem, tak se jede vlakem do Cermatu, pak lanovkou do Jálbíšky teď. Takhle, jediná cesta teda do Cermatu je vlakem. Jo, to znamená zaparkovat auto na nějakém odstavném parkovišti, nasednout na vlak se vším vybavením. Jo. A ono to je poměrně malý ten Cermat, tam se dá pak chodit pěšky, že jo? To je taková větší vesnička. A pak teda lanovkou. Jasně. Jediný auto, který jezdí v Cermatu, tak je Subaru. Vaše? Ne, jsem na to hrdý, protože jezdím Subaru. A furt jsme na něj koukali, protože tam bylo zaparkovaný prostě auto. Jediný. A protože tam jezdí elektromobily a tak dál. Jak to zásobují třeba? V noci tam, samozřejmě, když se tam staví, tak tam dojede stavební stroj. Jo? Viděli jsme je domíchávač nebo tohleto. Ale těma vlakama a potom těma takovýma prostě vozíkama, přeloží se to na elektrovozy. Jo, takhle, takže se to musí přeložit. Ne, že byl prostě dodávkář prostě s Coca-Colou. Ten musí přeložit, jo, aby jo, se to chápu. Jasně. A proto říkám, že jediný auto tam bylo prostě Subaru. A my jsme na to furt koukali a Ali říká, hele, tak to je elektromobil. Říká, ale to není elektromobil, já jsem ho měl, jako to bylo XVčko. A říkám, to má jenom malou baterku, jako to je hybrid a to musí být něco jiného. A říká, tak to má výjimku, protože je to elektromobil. Ne, to by měl výjimku tady každej. No, dneska si každý super, to bych se tam dojet. Ale pak jsme zjistili, že viděli jsme, jak jede sanitka. A za ní je tohle Subaru. A to byl doktor. Jasně, takže tak to dává smysl. On potřebuje kvalitní auto, který prostě obslouží všechny ty horské chaty, lanovky nahoru a tohleto, tak tam musí mít auto prostě, který tohleto dokáže ten horský terén dát a tak tam jezdí Subaru. A policajti asi tak tam jezdí? Nebo to... Policajti vevnitř jezdili, viděli jsme tam jednu dodávku. Jako. Jasně. Takže jak je možný, že za 150 let se to posunulo, že tam prostě roky se nepodařilo nikomu být, když v té době bylo spousta pověr, hlavně z té italské strany, která byla ještě víc třeba nebo věřící, takže oni říkali, že to prokletá hora, že se tam nedá vystoupit. A za 150 let se posuneme, že nám tam na úpatí jezdí lanovka a dostane se tam průměrně
Protože těch 150 let je obrovská, obrovská vzdálenost a samozřejmě vyrostla ta možnost té dopravy už jenom vlastně pod tu stěnu, vlastně není žádný problém, řekněme. Člověk fyzické schopnosti zrostly, znalost toho, že jakmile už je ta cesta objevena, tak všechny ty další výstupy jsou jednodušší. Jo. Proto nejhodnotnější samozřejmě v horách je prvovýstup. Jo. Takže ty borci, kteří dělají prvovýstupy v horách, to jsou jako super borci a objevitelé. A je pořád ještě co objevovat? Ještě je furt se dá jako na nějakou horu udělat prvovýstup? Jasně, no. To mě překvapuje v dnešní době. No a další věc ale je, to jsme se bavili celkem, protože na tu chatu Herlinghytte se jmenuje, myslím, tak my jsme plánovali, my jsme tam přišli, že jo, a v noci jsme plánovali jít k vrcholu a s náma na pokoji byl nějaký Francouz. Mm-hmm. A evidentně, když jsem já večer začal třídit ten horolezecký materiál, úvazek, lano, tak na mě koukal tak jako trošku zaražený a říkal, furt nemluvil a pak právě Aleš s ním začal mluvit a tak se začali bavit a v zborce vylezlo, že už na nějaký 3000ovce byl a že viděl na YouTube, jako jak se leze na Matterhorn, no a že si tam zítra chce vylézt taky. A to je 4, 6? No, to je jedna věc, ale prostě na YouTube to vypadá... Ale Matterhorn je náročná hora, ne? Jako technicky. Jo, ale na YouTube leze na vrchol podle všeho jakoby každý blbec. Mm-hmm. A tím pádem on získal pocit, že tam vyleze taky, přišel tam v teniskách, neměl horolezecký materiál žádný, neměl úvazek, neměl helmu, no a protože viděl na YouTube, že se dá vylez na Everest, tak se rozhodl, že tam vyleze taky. Na Matterhorn. Na Matterhorn. Ale Matterhorn patří k těm těžším horám, že jo? To je těžší než Mont Blanc. No ale jsi... tohle... není náročnější? Možná, je lezečtější. Mm-hmm. Je jako tam víc skalního a takového horolezeckého lezení než na Mont Blanc. A Mont Blanc byl tuším pokořený, nebo pokořený, to je asi špatný slovo, ale byl ten prvovýstup tam proběhl dřív než na Matterhorn. No, tak... Takže, a to mě teda překvapuje, že někdo si tohle... A ty tenisky mě překvapují. No, protože ten svět je poblblej těma sociálníma sítěma. Ale tak člověk musí, má jako nějakou vlastní rozum. Máme my, jo, při určitým zkušenosti životní, při určitých... pokoře, při určitým náhledu na svět a tak, ale bohužel tohle je ta druhá stránka těch sociálních sítí, že ty lidi si neuvědomují, že to, co tam vidí, že to dělají třeba borci, který prostě jsou placený od Red Bullu a je to absolutní, ale tak absolutní světová špička, která tomu věnuje desítky nebo desítky let tréninku a života. Mě zaráží, a oni si myslí, nedojde. Hele, to je tak jednoduchý, tak jdeme. Ale přece ten člověk, jako, já nevím, mně to přijde absurdní, že koukne na YouTube, vidí tam sportovce, který prostě vylezl x vrcholů, má na to vybavení a řekne si, já to zvládnu tak. A teda ty tenisky mě nejvíc, protože... Já jsem tohle osobně zažil v případě Mont Blancu v roce 94. A byl to zhodou okolností dokonce Čech. Ale nepsal jste o tom někde na písatě, jak se potkali? Píšu o tom knížce Severní polokoule naší koule. Jo, ano. A tam opravdu přišel na valotku, která už je ve výšce plácnu okolo 4000 metrů, borec ve vaťáku, bez brejlí, bez čem, plešatej jako my. Jo, ale jste říkal, že on byl slabý, že oslepl na chvilku. A měl jenom tenisky na nohách taky. A přišel, že jde na Mont Blanc. Já jsem teda udělal tuhle chybu před 10 lety, já jsem žil poblíž Pirenejí, takže tam mě to jako lákalo a kamarád mě vzal a tam jsem teda na Pico del Infierno, což je teda jenom 3000, tak tam jsem taky vyrazil v teniskách a to bylo poprvé a naposledy. Ale teda nebylo to na popud, jako že bych se koukal na internet, on mě jenom nepřipravil, že to bude... Že to bude takováhle, že tam bude tolik sněhu a tak. Já tady mám ještě otázku na ten Mont Blanc, to jsem rád. Ještě tady mám Cukšpice, tam vlastně, to bylo 200 let, 1820, Josef Naus udělal prvovýstup na Cukšpice, nejvyšší horu Německa,
to je vlastně necelá 3000, to vlastně Hitler z toho měl strašný mindrák, že Německo nemá 3000, furt přemýšlel, co s tím. A tam mě teda to překvapuje ještě víc, že vlastně za těch 200 let od toho prvního výstupu, nebo ne 200 let, ta lanovka už tam jezdí díl, ale v současné době tam vedou 3 lanovky. Jedna z rakouské strany, 2 z německé. A mně to přijde neuvěřitelné, kdyby ten člověk se vrátil, nebo nevrátil, kdyby ten člověk se teď objevil v té budoucnosti, on se tam vydrápal za pomoci prostě všech svých sil, byl za hrdinu v Německu. A teď tam přijede, po těch 200 letech ho vidíš tam prostě takhle jako lidi selfiečkou, já tam přijel, jo, tím tou zubačkou. To je, mně to přijde zvláštní, že těch 200 let mi přijde příliš krátká doba na to, ale to je jenom můj pocit, no. Takže Mont Blanc, je to chodák Mont Blanc, nebo jsou tam i technický jako pasáže? Chodák, já to řeknu takhle, je to chodák a zažil jsem tam největší boj o život, jaký jsem zažil. Takže... To jsem někde slyšel od vás, a co konkrétně se tam stalo na tom Mont Blancu? Tak já nevím, jestli jsem to už neříkal jednou, že popisuju to v knížce Severní polokoule naší koule. Tak to můžeme ukázat možná tu knížku a možná kde by se dala koupit, možná bychom mohli říct divákům. No tak já je když tak potom na závěr ještě ty knížky donesu. Tak já poprosím pak Davida, ať to hodí pod nás, jo. A jenom tu adresu teda, kde je možný to koupit. Na mých webových stránkách web www.radekjaroš.cz/e-shop. Jo, všechny knížky, které mám, tak jsou podepsané ode mě a odchází prostě podepsaný s věnováním a tak dále. Koukám tam na ně, takže přímo tady z vašeho skládku. Tam je můj e-shop. Jo. Tam je váš e-shop, hory no, z hora. A tady tohleto se... Ten Mont Blanc, jestli je to chodák, a vy jste říkal, že jste tam zažil nejhorší... My jsme tam byli v rámci aklimatizace před Everestem 94 a spali jsme, bylo nás tam 10 horolezců, včetně legend českého horolezectví, Josef Nežerka, Josef Rakoncaj a podobně. A já jsem tam měl sebou svého tátu, no ale oni zůstali dole na Valotce, nahoře jsem byl akorát já a Josef Nežerka. Valotka, tam jsou dvě chaty po cestě, že vám do toho skáčem, aby, protože spousta lidí tam je víc chat. Tam je několik výstupových tras zase. A taková ta hlavní, tak tam jsou dvě chaty. Tam je Tete Rose, Kosmik a Valotka. Tak, takže to je ta nejvyšší, ta Valotka. Ta nejvyšší, dobrý, jenom abychom ta to... je víceméně bivakovací. Jako, jo, to je záchrana taková na nouzový přespání. Tam by ale se ani nemělo plánovat. Tam by se spát. Nemělo, jo. To je ona, ale jasně. Samozřejmě před 30 lety to bylo jinak. Bylo to jiný. A, já jenom abych vysvětlil, že spousta lidí třeba neví, co to... A my jsme tam nějakým způsobem, nebo ty lidi tam zůstali a my jsme pokračovali potom s Pepou Nežerkovým na vrchol. Tam nás chytla obrovská bouřka s bleskama a vichřice noční. My jsme tam přespali v strašlivých podmínkách a pak jsme sestupovali dolů a málem jsme to prostě nepřežili. Fakt. A přitom den předtím, co my jsme vystupovali k té Valotce, tak proti nám sestupovali desítky lidí, možná stovky. A dokonce jsme potkali 10 novoměšťáků, což je tady moje rodiště. No, ale já říkám, my jsme tam prožili, potom Pepa Nežerka mě objímal dole z Šamony a říkal, to byl největší boj o život, jaký jsem zažil. A měl za sebou 40 let ve všech světových pohoří. Jo, takže proto já říkám, je to chodák, ale v okamžiku, kdy nejste aklimatizovaný, kdy se změní počasí a prostě ty podmínky přijdou špatný, tak je to boj o život. Nakonec důkazem toho je, že na Mont Blancu, jestli se nemýlím, tak zahyne minimálně 100 lidí ročně. Bílý zabiják se mu říká. Jo. Ještě jedna věc k tomu Mont Blancu. Pokud teda člověk se aklimatizuje, to počasí dá se vyzjistit předtím? To při dnešní době už... V dnešní době na akor v oblasti Šamony určitě. Dobře, jo. Takže dejme tomu, vychytám. Budu tam, já nevím, 2 týdny, abych měl jistotu, že vychytám ten nebo si jako... Tam je problém, že jak jsme jmenovali ty jednotlivé chaty, tak tam se dělají rezervace už strašně dopředu. A člověk neví, jaký bude počasí. Takže člověk musí zarezervovat několik měsíců dopředu a neví. A od té lanovky nedá se to vyběhnout tam a zpátky? Nedá.
Kdyby byl člověk aklimatizovaný z okolních kopců, byl to supersportovec a to, tak to může udělat. Dobře, a pokud je to teda normální člověk v, řekněme, rozumné kondici, tak potřebuje jedno to přespání? Potřebuje tady tyhle ty tábory, nebo tyhle ty... Dřív se dalo dokonce spat i vedle těch chat, jako ve stanech, ale... Taky to už nejde, jo? Ten svět je prostě... Hrozně se všechno reguluje, to, je, to už ta svoboda jako v mnoha ohledech jde pryč. Takže já si musím zarezervovat jednu z těch chat dlouho dopředu, přijedu tam. Ne jednu. Nebo... Nevím, jak to je, ale možná i tu Teteroze, ale rozhodně toho kosmika nahoře. Takže, protože to jsou postupové chaty. Takže jasně, já jsem četl, že právě spousta lidí to jde na jedno přespání. Že jako, ale to nevím. Já taky ne, takže nebudu dělat chytrýho. Teď jsem o tom právě četl, že se doporučuje na to jedno přespání, ale nevím, je to jenom zase, co mám. Nikdy jsem tam nebyl, ani v Šamonii jsem zatím nebyl. My jsme to šli, možná to bylo tak, že my jsme to šli záměrně pomalu, protože my jsme to měli jako aklimatizaci před Everestem 94. A tím pádem jsme tam chtěli strávit co nejvíc času postupně. Jo. A mačky, cepiny jsou potřeba na takový určitě. Výstup? Jo? Stop. Takže to už není úplně chodák v tom případě. Ne. Tam je vlastně od té první chaty je tam prý nějaký nebezpečný úsek, kde padají ty kamery a je tam ten úzký hřebínek. To je takový kuloár, kde tě hodně mrtvých připadá na tenhle kuloár. A ono, prý když se tam jde v noci... tak hrozí menší nebezpečí toho pádu. Teoreticky jo, protože to slunce rozpouští, tam padá vlastně hornina. Hory vznikly erozí. Ta eroze neustále pokračuje. Takže ty hory, které teď máme, tak by nebyly, kdyby nebyla eroze. My dneska jako máme spousta ochránců přírody, spousta fanatiků, kteří chcou zachovat v současných podmínkách, v současném stavu hory. Je to nemožný nesmysl a bez toho by to nebylo. Prostě, jo? Takže to, že padají ledovce, například to, co ta tragédie, která se odehrála na Marmoládě, byla obrovská tragédie. Bohužel ty lidi... V Dolomitech. Marmoláda v Dolomitech. A to teď něco... To bylo před dvouma rokama, spadla obrovská lavina. Bohužel tam bylo, spadl Serak, bylo tam asi 11 mrtvých, z toho myslím 3 Češi. Jo. To je problém, že se to tam nečekalo, to je pravda v těchto místech. Bylo to relativně bezpečný, ale jsme u těch hor, který se neustále vyvíjí a ty lidi, je to drsný, ale prostě byli ve špatnou chvíli na špatném místě. A novináři potom třeba mě volali a řešili, a myslíte si, že Alpy budou teď zavřený? To se pak někdo zeptal. To se mě zeptal novinář z televize. Já říkám, pro boha, viděl jste někdy mapu Alp? Alpy 1600 kilometrů. Ano, Alpy jsou pohoří, který je, já jsem mu řekl, 1000, jo, odhad. Ale možná to jedno. Ale to je úplně jedno. 1000 kilometrů nebo 1600 kilometrů dlouhý, 500 kilometrů široký. Ta lavina spadla z jedné hory na jedno místo. A vy myslíte, že teď budou zavřený Alpy kvůli tomu? Jako si představoval, že tam byl nějaký jako vstupek do Národního parku, tam na strážci. No ne, to je, jak jsme se bavili předtím o tom YouTube, tak teď se bavíme třeba o nějaký tý novinařině a o nějakých takový tý panice, která se teď dělá kvůli tomu. Čemukoliv. Já jsem nedávno dal, když jsme, vrátím se k Matterhornu, tam jsou obrázky, jak ustupuje ten ledovec. Každému doporučím, ať se podívá. Třeba v Mittersel, tam je obrov v Rakousku, tam je nový krásný muzeum Alp a mimo jiný je tam kormidlo času. Na to kormidlo času člověk vstoupí, takhle otáčí tím kormidlem času, před ním je obrovská obrazovka a ukazuje zalednění té oblasti. A teď člověk se otočí tím kormidlem třeba jenom, a teď fabuluju, jo, ty přesný údaje tam vyskočí na něj, 500 let dozadu a ty ledovce, které tam jsou, dneska tajou, tak sahají skoro až do údolí. Aha. Otočí tím 1000 let dozadu. Celá oblast je bez ledovců.
Takhle rychle se to mění. Otočí s tím 5000 let dozadu i dole, kde jsou dneska ty města o úrodný lány, tak jsou zaledněny. Takže... A otočí s tím 10 000 let dozadu a zase tam prostě nejsou ledovci. Takže prostě ta příroda jede takhle a já jsem viděl kus světa, viděl jsem nepálský ledovce, himalajský, na Kavkaze, na Pamíru, jo, tohle, takže já vím, že té přírodě my chceme poručit, ale neporučíme. Nejde to. Já mám poslední téma, to je Kilimandžáro. Mě pobavilo, že jste řekl, že je to přerostlý hříb. Ale hodně přerostlý. On má necelých 6 tisíc, jestli se nepletu, je to 5-9 nebo tak nějak. A tam, když jsem teda koukal na internet, tak tam mi to fakt jako přišlo, že je to náročný dlouhý choďák se spoustou chat po cestě. Navíc, co jsem všude koukal, je to pro toho turistu, protože tam jako asi zalezením už nemá to nic společného, hodně pohodlný, protože tam, já jsem koukal i na ceny, že ten nosič je tam za strašně směšný peníze, že spousta lidí si vezme i to, co nepotřebuje, že... No, je to tak, nebo není to úplně. Ty nosiči informace. Jsou tam drahý, naopak. Drahý. Ty jsou tam, za A jsou tam povinný. Aha. A jsou drahý. A drahý třeba je kolik na den? Řádově. Ježiš. Já jsem to měl v nějakém balíku, já to nedokážu říct. Ale pak se jim dává třeba takový takzvaný bakšiš. Jasně. Který v Nepálu nebo v Pákistánu je opravdu symbolický v řádech dolarů, desítek dolarů. Tady vyžadují desítky až stovky dolarů za den. Jako jo. Stejně, jestli to je třeba 3000 na den za toho jednoho nosiče, je to víc? Třeba na naše? Já to nevím, proto nechci říkat rozumím, jako rozumím. Údaj, abych ty lidi nezmátl, to, ať si to každý zjistí. To není to podstatné. Jako ale ty nosiči teda jsou povinný, proto jsou všechny ty videa s těmi nosiči. No. A tam už si fakt člověk může jít jenom s tou kolou, ne? Tam si může jít ten člověk s kolou, opravdu. A jsou tam ty chaty jako v rozumné vzdálenosti od sebe, aby člověk... Z drtivý většiny se spí ve stanech, ne v chatách. Jsou tam chaty výjimečně a nejsou úplně to nejlepší pro přespání. Ale ty nosiči mají prostě sebou kuchaře, ten kuchař vám vaří a je tam zase ten vlastně kuchyň, společenský stan a tohle, jo, takže ten servis je tam vlastně danej. Jaký tábory jsou? Danej a povinnej. Ne, ty nosiči jdou s tím člověkem, s tou, řekněme, expedicí. A oni tam jako rozbíjí ten stan a celý ten tábor rozbíjí jako ti nosiči. A pak to tam není trvale. Jo, tak každý, není. Každý člověk, který jde, tak má vlastní nosiče. Mhm. Takže, že nějaká výprava, tak oni nesou všechno. Jo, ty turisti tam přijdou, takže fotí tím, si a oni tím, zatím tím to rozdělávají. Tím víc těch lidí je, tím více jich zaměstná, tím více tam zaplatí peněz, je to pro ně biznis. Jo? Není tam to, že by tam stály ty chaty, anebo vedle nich obrovský stanový tábory, kam by lidi přišli, ubytovali se a pak šli dál. S každým jde nesmyslná expedice nosičů, která prostě pobírá velký peníze a tak dále. No, ale budeme-li se bavit o výstupu jako z hlediska sportovního nebo turistického třeba nebezpečnosti, je to přerostlej hříb, je to hodně přerostlej hříb, je to fantastický, je to nádherný, protože člověk tam opravdu přijde a projde od toho základního, od toho vstupu, kde je deštnej prales, pak se jde den třeba opravdu deštěm a furnusným počasím, pak se vyleze na ty mraky, jo, pak tam ty rostliny přestávají, pak jsou tam skoro arktické podmínky, takže opravdu tam za těch několik dnů vystřídá hodně těch pásem. Mm-hmm. Vegetačních, no, ale může tam jít člověk, který nemá zkušenosti s horolezectvím, že jo, protože tam se nejde, pokud tam nebude v zimě, tak se tam nejde ani v mačkách, jo, jde se tam furt po hlíně, skalce, vyšlapaný cestě a takhle. A nehrozí tam pády do trhlin, do pády lavin a tohleto, takže je to vhodný pro každýho, kdo předtím dobře potrénuje a nejlépe se ještě dobře aklimatizuje před výstupem. My, když jsme tam byli,
tak já jsem tam byl dvakrát v rozmezí 3 měsíců. Poprvé jsme se aklimatizovali nedaleko nahoře, která se jmenuje Mont Meru a měří 4600 metrů, tak jsme prvně lezli na ňu a pak jsme šli... Jak dlouho tam pobít, aby člověk pak byl připravený? My jsme na to Mont Meru lezli 3 dny, za 2 dny jsme slezli a přesunuli jsme se víceméně na Kilimandžáro a schválně jsme šli ten nejdelší trek, který je na 6 dnů. Tam i zpět? 6 dnů? Ne, jenom nahoru, cestou nahoru a 2 dny, myslím, cestu. Aby jsme se aklimatizovali postupně, jo, protože tam byli lidi, kteří byli neskušený s vejškou a tohle. Ale měli jsme, což je, řeknu, vzácnost, 100% úspěšnost výstupu na jak Mont Meru, tak na Kilimandžáro. To je ta skupina těch 21 lidí, o kterých jste psal? Jo. No ale pak jsem tam byl znova a víceméně jsme byli taky zase všichni. Ale tam jsme se zase aklimatizovali předtím na 3. nejvyšší hoře Afriky, na Pic Margarita, na rovníku. Jo, takže ta aklimatizace předtím nám strašně pomohla, že jsme potom měli ty 100% úspěšnosti. Jinak asi znáte příběhy Roman Kreuziger, Saxo Bank, profesionální ten tým cyklistů a nevylezli tam. Kreuziger nevylezli? Martina, nevím, jestli on konkrétně. Jasně. Ale jaký je důvod, proč tyhle ty lidi tam jako se nedostanou? Když není technicky počasí třeba, nebo ta aklimatizace? Řekněme, no ta aklimatizace. Podcenili to? Podcenění, no. A někdo samozřejmě, jak už jsem říkal, to snáší líp, někdo hůř, ale při dobrý aklimatizaci a dobrým vedení to jde prostě se na vrchol dostat. Takže, no a ty, co šli se mnou, jasně, měli dobrý tak mě nejlepšího. Takže technicky je to asi nejméně náročná nejvyšší hora, dá se říct, to Kilimandžáro. Jo. Pak je ještě jeden, pak je ještě vyšší takzvaný trekařský vrchol a to je Aconcagua. Nejvyšší vrchol Jižní Ameriky. A ten je... Ten je taky bez nebezpečí lavin, bez nebezpečí trhlin, ale je o kilometr ještě vyšší. Ještě vyšší? Je to skoro 7000. A co Elbrus? Ten je, to taky není náročná, ne technicky hora, nebo Elbrus? Není, ale už tam jsou ledovce, jsou tam trhliny, může tam spadnout lavina, může tam urvat člověk lavinu, už je tam ten ledovec a je tam to nebezpečí. Na Aconcagua a opakuju, na Kilimandžáru to není. Super, to je dobrý vědět, takže když si člověk chce dát dvě hory z koruny světa, tak tyhle, jednoznačně tyhle, jako tyhle. Elbrus ne teda. Protože já jsem se koukal na profil Elbrusu a on vypadá jako, že má takový jako postupnej... I stejně jak vlastně stejně jako Kilimandžáro, tak je, když to přeženu, znova vrátíme se k myšlence přerostlýho řípu, tak je to přerostlej říp. Elbrus? On má dokonce 2 vrcholy. Aha. A jak říp, tak Elbrus, tak Kilimandžáro jsou sopečného původu. Jsou to opravdu sopky. Jo. Takže oni mají ten tvar řípu, akorát ty vejšky jsou jako... A ten Elbrus tu jednu stěnu má, ještě mi přijde takovou, že není moc strmá, že? Je to říp. Super, já se podívám, abych na něco nezapomněl, protože jsem strašně rád, že jste si na mě udělal čas a jsem... opravdu dá za tenhle dnešní rozhovor. O výpravách na Kilimandžáru, to jste mě přeběhl s otázkou, o tom jste mluvil. Vy jste ještě biznis, já tady mám jednu otázku na biznis. Vy jste z biznisu odešel, abyste mohl dělat tohle. Tak já donesu tu knížky. Dobře. A spojíme to s tím, protože to je biznis, opravdu. Jasně. Jo? V dobrém i ve zlém. Vy jste teda odešel z toho biznisu, který jste dělal... Předtím, to znamená to, co vás živilo, protože vy o sobě říkáte, že jste skalkař. Ještě abych jenom, jestli vysvětlíte divákům, co si představit pod pojmem skalkař, třeba Adršpach nebo něco takového? Adršpach, 4 palice,
drátník, nějaký skály v Biu, jižní Francie, Španělská a podobně. Leze to vlastně v současné době to proslavila. Největší, nejlepší skalní lezec je Adam Ondra, který ho asi zná všichni. A já jsem vlastně stejný ročník jako jeho rodiče a lezli jsme na skalách takhle. A to jste, takže já jsem vyrostl vlastně na skalkách. Aha, jasně. Ale v té době, aby jsme měli nějakou výkonnostní třídu a mohli se dostat třeba do zahraničí, protože to bylo za komunismu, tak jsme museli lézt hodně ve Vysokých Tatrách, v létě i v zimě. A ne to, na polskou stranu, že jo? A to jsou drsný podmínky, zvlášť v zimě, tak tam jsem odmaturoval, no a tam odsaď vlastně, neříkám vždycky, odmaturoval v horách, jako, no a pak moje cesta vedla do těch vyšších až nejvyšších hor. Který jste si chtěl původně nechat na stáří, ale nakonec to přišlo dřív. A teď teda můžu? Jasně, váš hlavní biznis, když to řeknu takhle. Tak já jsem byl společníkem ve stavební firmě, kterou jsme založili 4 horolezci. Prvně jsme natírali střechy okapy, časem jsme upravovali dukovanský chladící věže. A vlastně díky tomu já jsem si mohl zaplatit první expedici na Everest, protože jsem byl jeden z těch 4 společníků v téhleté firmě. No ale tu firmu jsem opustil v roce 2002. A teď je můj biznis a moje firma, mimo jiný tyhle knížky. Vy si je vydáváte sám, protože to, co jsem pochopil, je to lepší. No, je to lepší a mě zase donutila Dalibora Housti. Můžu je jenom ukázat takhle na kameru, co tam všechno máme. Tyhle ty jižní polokoule naší koule. A vy teda máte víc, než jsem myslel teda. Severní polokoule naší koule. A to je jenom ještě zlomek. Tam ty jsou o takzvané koruně světa. Jasně, komplet. Tyhle. Mhm. A tyhle jsou o mých himalajských K2. 8000. A tohle je hory z hora 2, ještě z hory z hora 1. A ještě jsou hory, další. Hory má panenko ještě? Ještě jsou hory má panenko, no. Jasně. A to, co mám já, to tam jste vlastně spoluautor, protože to je... To jsem nevydal já. No, to jste nevydal vy. Tyhle knížky nebudeme ukazovat. Tyhle knížky jsem napsal a vydal a nejlíp je koupit u mě na e-shopu, protože je každý dostane s věnováním, s podpisem a s motem, který je do toho vepsaný. Pojďme ještě, protože já jsem vydal 2 knížky, teďka vydávám 3. a vydávám si je samonákladem, nebo jak se to říká. Mám paní, která mi zařídí ISBNko, grafiku, lom, korekturu, protože kolegové. Já nechám mluvit vás, protože vy asi popíšete líp, proč tohle je lepší. No, u mě to vzniklo tak, že je knížka Hory z hora, která popisuje ty první 8000. A když jsem chtěl vlastně psat další a nabídl jsem to nakladatelství, tak oni to odmítli. Přitom jste měl prodeje poměrně slušný. 10 000 knížek, jako nepochopil jsem to. A dneska už 2000 je to bestseller, no. Což je nepochopitelný. No, proč? Ale pro mě to bylo nakonec dobrý, protože jsem si tu knížku sám napsal, sám vydal, teď ji sám distribuju. A zatímco, když jsem tam tu knížku jednu někomu třeba věnoval, tak jsem musel 4 prodat, abych byl jenom na nule. Jenom ty na nule. Marže jsou takže, jako neperspektive ten tantiem pro toho spisovatele je pak strašně nízký. A já jsem vlastně tu první knihu jsem si sám vydal, vlastně ISBNko, všechno, a jenom za distribuci si vzali 49%. No. Což, a oni s ní neměli žádné náklady, takže na mě bylo úplně všechno, včetně toho tisku, a oni si vzali 49% za distribuci. A takže toto dají do obchodu a nabízejí to, jestli tahle ta knížka stojí dneska směšných 390 korun, 399, tak oni ji nabídnou hned ve slevě o 349. Za 250 korun. No, protože si tam dají tady tuhle stušt. Já jsem právě taky se rozhodl využít těch síly těch sociálních sítí, kde mám svoje publikum a budu vlastně příští knihu distribuovat jenom výhradně tady tímhle kanálem, protože mi to přijde nesmysl napsat knihu, o všechno se postarat a pak někdo vezme půlku. To je dobrá propagace, ale není to v žádném případě dobrý biznis. Jako když člověk takhle vydá knížku přes nakladatelství. Oni mají tu sílu, že to dostanou do těch, protože já když jdu třeba do Luxoru na Václaváku a tak člověk tam jde a hledá se, jo. Já
takový trošku. No, já tam jdu, vím a hledám se a vím, že už tam nejsou. Samozřejmě. Jo, takhle. Takže kdo chce koupit, tak musí u mě na webu. Radek Jaroš. To je ideální. Dobře, moc krát děkuju. Ještě jednou vážím si toho. Moc krát děkuju vám, že jste se dívali. Nezapomeňte dát odběr tomuhle kanálu plus samozřejmě hlavní kanál Pan Plešatý. A uvidíme se zase brzo. Mějte se krásně. Díky moc. Ahoj, mějte se, ať se vám daří a nejenom v životě, ale i výstupy. Radek, čau.